Já držím jenom shift. Už. Můžeš po nich střílet, ty krávo tupá. Budeš tak hodná. Zase dobrá akce, vole. Jak se jmenová ten rozhovor s tím, ty vole, na tom DVTV? Prchal, vole, že jo? Kampaně zkrátka, která vám má ukázat ty dobré vlastnosti toho produktu, služby, takovým způsobem, abyste k tomu pojal nějaký vztah sympatie, ideálně. Sympatie. Jo. Musí to být, že se starám o online, takže všechno, co je... Online, ale ty komentáře jsou fakt nejlepší. Ti jsou stejní, nebo ty lidi, kteří jsou v těch funkcích volených, jsou stejní. Co není stejné, je nějaká reakce na to, co se děje. Co se děje kolem ní. S tím musíte pracovat. S tím samozřejmě musíte pracovat. Ale jako ten, to je kamená tvář, vole. Ale nejlepší jsou ty komentáře, jsou fakt dobrý, vole. Tam prchal, dal kameru dobře zabrat, pořád někam prchal, vole. Chápu, že, nej, že dělat s Babišem bez drog nejde, vole. Podle mě je to vlnění zapříčiněné absencí páteře, vole. Buď to má silnou poruchu pozornosti, nebo je opravdu extrémně sjetej, vole. Márovi to asi nevyprchalo, než tam dorazil. Noční můra kameramana, vole. Skvělá práce, jak pana Veselovského, tak kameramana, opravdu mě baví zachycení až stoického klidu pana Veselovského z kontrastu s neklidem pana Prchala, vole. Borec je slušně najetej, vole. A pak, že drogy zabíjí, je to 6 let a Prchla stále jede. A my jsme s Klondem párkrát, že jo, spolu hráli a nevím, no. Já s ním radši zastreamuju, až bude zase v Praze, jak ho tady natáhnu zase do bytu. Vožeru ho nějakým levným vínem a přejedu mu palec, ale to je mnohem lepší zábava. Meanwhile. Later that same evening. Tak, akorát musíme... Nemůžu resetovat velikost, veď, to je blbost. To vrátit na tu velikost, jaká to byla u těch subscriberů. Tak. Nice. Spadneš do vody, já budu rozbitý úplně, hele. A je to. A je to. A je to, nejsme rozbitý. Tak voda poškozuje jenom. A je to. Jenom v noci asi. A je to. A je to. A je to. A je to. Ty jsi hroznej ninja, vej. A je to. Ježiš, drž hubu, ty kriple, starý hnusný. To all the ladies in the place with style and grace, allow me to... Jesus. Prosím tě. No a bolí, tak nemáš tady takhle svatovat moje dveře. Ečko mám dát? Ježišmarja, já nemám padák. Tak hlavně nezapomeň, že jsi ženatej s dítětem. No počkej, co Siro, já nejsem ženatej s dítětem, vole. Moje žena je normálně dospělá. Už stačí, až si budu chtít dívat na šedního dětka na full screen, pustím si všechno. Zajímavé mě, co se... Ty vole, to se... Ty vole, podívej, ty vole, já určitě mám velký kozy, podívej se na to, ty vole. Vidíš to, jak to tam najíždí, ty vole.
Kámo, ty vole. Na výlouce zelený pásou se tam jeleni pásej.